A jenom takhle jednoduše mám tady ve Fortnite 1 milion V-Bucksů. Ale počkat, teď vážně, jestli chcete, aby vám tenhle glitch reálně fungoval, tak musíte nejdřív udělat dvě věci. Musíte jít do item shopu, vzát tam můj support creator code toky.cz, ať vás systém zaregistruje, a nezapomeňte lupnout like na toto video, bez toho vám to prostě nepůjde. A když hned teď dáte like a odběr, tak vám garantuju, že při dalším zapnutí hry se vám stane něco šíleného. Takže to tam prostě pošlete. No a teď to hlavní, na co všichni čekáte. Ještě než se vůbec pustíme do té tajné mapy, tak vyhlašu obří mega turnaj o 25 000 V-Bucksů na novou sezónu, která startuje 17. srpna. Jediné, co pro účast stačí udělat, je připojit se k nám na Discord. Odkaz najdete dole v popisku. No a aby toho nebylo málo, tak nezapomeňte, že streamu každý den od 17:00 na Kiku, na kanálu toky.cz, kde hrajeme pravidelně customky o V-Bucksy, takže mi tam určitě běžte sledovat. Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videjka. Dneska otestuju nový TikTok glitch, který vám údajně dá 1 milion V-Bucksů úplně zadarmo. Poslední dobou mi to píše spousta z vás, tak se na to podíváme, jestli je to real nebo totální cap. Sledujte to až do konce, ať vám nic neunikne. OK, takže napsali jsme si semka kód mapy, dáme enter, máme to tady, dáme select, dáme play, počkáme, až nás napojí a pak vám řeknu, co dál. OK, jakmile jsme tady, tak půjdeme dolů, půjdeme tady na zelenou plošinu. Jakmile jste se skočili z rampy, tady máte modrou stranu, tady máte zelenou. Stačí vám jít semka do tady tohle rohu, zatancovat tady, jakýkoliv emote, a tady uvidíte pak takový tajný tlačítko. OK, potom nic vám stačí dát skip timer. Já to skipnu pro vás, abyste museli čekat. OK, a pak jediné co, nesmíte se dotknout těch coinů. Tam vzadu je rift, takže do toho půjdete, skočíte do něho. Potom musíte rychle proběhnout tady tyto brány, až už do konce prostě. Jakmile jste tady, tak tady vidíte automaty. Klimněte si jeden automat. Zatím hnedka úplně na konci je rift. Stačí, když do něho půjdete. Teďka to můžete lívnout. Počkáte. A hele, teď už mám tady milion V-Bucksů. Ne, hele, samozřejmě, že ne, mám furt tolik, co předtím. Takže tenhle virální TikTok trend je prostě lež. Ale nemusíte být smutní, každý den na streamu rozdám V-Bucksy, takže stačí vám dojít. Takže tak, a mějte se krásně a zatím čau.